je 10 zrazů baníku, 10 vleze se, pak ještě 1. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku? Jestli mě dožereš, hele, jsem bedna. Tribuna na stání, necpi se v řede, hadráři, Sparťáni, Ostrava jedem! Už to má správný var, jen počkej až tě. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. 3-0 na rohy a jinak šulnul. Berte je přes nohy, liga je liga. Dnes jsem měl odpolední, tak jsem to pulnul.